Najlepšie na tomto celom sa bavil Richard mimochodom. Ale až do tejto chvíle. Lebo následuje hra Party. Kde budem rád, keď si dá Bohuš chvíľu pauzu a necháme Mateja tam, na stoličce. Teda respektíve nebudeš úplne na stoličce. Dobre, pocítať Bohuš pauzu ku mne chvíľočku. A oni traja budú znázorňovať nejaké veci. Musíme vybrať, toto potrebujem strašnú pomoc to týmto, lebo toto nikdy neviem vybrať. Asi ste predpokladám, že hlasovali mnohí z vás už teraz. My si to ideme teraz pozrieť práve. Ježišmára, vy ste tu dávali teda Blúdny Holandian, Bublifuk Čert, Cigánsky Baron, digitálne hodinky, dealer, dálkový ovládač TV, spláchnuté hovínko, ty vole, to je... Chápeš, čo toto je? Ja som sa úplne zúfalý. To je taká... To spláchnuté hovínko, ale to je výborné, podľa mňa. Lebo to je tak trošku za... Ja, ty vole... Ale počkej. Tak já budu Bludnej Holandian. Dobre, čiže Iggy bude Bludnej Holandian. Matej, ty si host, vyber si. Čo by si z toho, ty máš prednosť v tomto prípade, čo by si... A co ten dealer? Dealer? No dobre. Retard. Počúvajte, je tu ešte také, že retarder. Nechce si zdať niekto retardera? Retarder teda, záhrad. No môžu, no ale... Tak dobře. Áno, budeš retarder? Tak dobře. Dobre. Dámy a páni, začína sa Richardova party! Pojď dál. Co je, vole? Dobrý všecko. Jsem to teďka akorát přiletěl. Na tom dve, vole. Ne. Já jsem přiletěl z Latinské Ameriky. Prosím tebe. No. Co tam novýho? Člověče, ani moc, nic moc novýho tam není vlastně. Právě, že naopak je tam spíš spoustu starýho. A dobrýho. Aha, ale posaď se, já jdu otevřít, tvoje nás tady bude víc, víš. Nazdar. Co je, jsi nějaký jako vystresovaný? Kam si mám sednout? Ježíš, kam asi na židli, posaď se kam chceš. Na kterou? Na kterou máš tady jenom dvě, tak si vyberu, ta tu pravou třeba. Na pravou, jo? Z mýho pohledu. Tak jo. Nazdár! Nazdár! To je soused, kluci, Vaněk. Dobré. No. Ahoj. Ahoj. Chtěl jsem říct, když ještě přijde někdo normální a splet jsem se. Ahoj. Ahoj. No, co pak? Něčem tady. To jsem rád, že jsi tady. Mám se lehnout. Radši ne! No tady budeš takhle stát? Ne. Tak se ti sednou. Tak jo. Tady? No tam. Tak jo. Richarde, víš o tom, že máš dost zvláštní kamarády? To já vím, to já vím. Já mám víš takhle, já vždycky dělám takhle party, oni takhle lidi přijdou. Já nemám moc kamarádů. Že nemáš moc kamarádů? Ne. Já mám pořád nový nějak. Se divíš, se tě bojej. Co? Že se tě bojej. Kdo? Tví noví kamarádi. Aha. Já jsem pro svý kamarády dost drahej.
dost drahej pro svý kamarády, jsi z Jižní Ameriky. No jo, ty jsi byl v Jižní Americe a něco jsi tam asi natáčel, viď? Stáčel. Ty jsi stáčel něco v Jižní Americe. Rozumím tomu správně. Víno a ty... Bože! Víno! Víno! Stáčel víno a ty... Přesně, kvůli tady těm kecům nemáš kamarády, víš? Já jsem byl také v Jižní Americe. Prosím tebe. Ale jak jsem se tam ocit, netočím... Ty jsi byl v Americe stáčet vím, víno, nebo takový alkohol, byl jsi tam něco takový? Ty jsi byl stáčet v Americe víno. A kde jsem byl já? A já? Kde jsi byl ty? Ty jsi se dostal na svět dřív, ty jsi nedonošenej, viď? Kam? Já přijel lodí, jo? Ale jsem zhulenej, takže nevím. Ty jsi zhulenej. Já nesmím kouřit. A já mám rád smažák. My jsme měli smažák. Co jste měli? Smažák jsme měli v úterý. Svařák. Smažák. Svařák. Svažený sýr. To je prdý. Kde jsme tu zapal na tři děti? Máme to, že ještě jeden díl, ty vole. Svažený sýr. No? Svažený? No? S čím se to podává? S hranolkama. S hranolkama? Richard, aby se tě ubezpečil, toto ti vůbec nepomáhá. Já jezdím často i do Holandska právě. Do Holandska? Do Holandska. Na tebe jsem úplně zapomněl. No. Ty jezdíš do Jižní Ameriky, tam něco stáčíš, nebo tak, a pak jedeš do Holandska. Taky. To já bych taky rád, ale ne a ne to trefit. Ty seš nějaká věc, která někam netrefí. Přesně, no, v podstatě přesně řečeno. Proč je tam to slovo v podstatě? Dobře, přesně řečeno. Tak! No, v podstatě je tam proto, protože to nebylo plně přesně řečeno. Já jsem měl buchtický se šodom. To je super! To je nějaká maďarská vomáčka, teda šodom. Počkej, se Sodom. Sodom a Gomora. Ne. Bůh, ty jsi se Sodom? Ty jsi spíš, ty jsi si něco v tom Holandsku koupil. Mám. Nemůžeš mít kameru. Cože? To není kamera. Ne, tohle je kamera. To není kamera. Je? Je to je kamera. A na kameře je právě dobrá jedna věc, že je zdánlivě hrozně nápadná a tím pádem vlastně nenápadná, protože pod svícnem je největší tma. Tak to mi asi pomohlo jako jeho jídelníček. Ty děláš s drogama. Ha, ha, to co musím... Ty to prosprodáváš dál. V podstatě z toho asi jako uhát, mám takový pocit, no. Ty jsi jako dealer? Ano. To ví od začátku, ale teď je p***y. Takže jste tady dva. Jeden, který neví, vole, kde je park. Já vím, kde je park, já vím, kde je park. Tebe jsem nemyslel, ty zase nevíš, co jsi měl k jídlu. Já vím, co jsem měl k jídlu. Co jsi měl k jídlu? Buchtičky se Sodom. A svažák? A svažák! Svažený sýr?
Ale jak tady kolega říkal, že jako posvícne mě největší tma, jo. Stejná pitomost, tohleto přísloví, jako když se řekne, že všechny cesty vedou do Říma. Prdlačky! A kam jakoby vedli, to se říká? No to nevím, kam vedou, ale do Říma ne, protože já v Římě nebyl nikdy. Tak si asi nešel po cestě, ty vole. Já jsem byl v Černošicích. Jsem byl Amsterdamu. Jediný, co si pamatuju, tam ten byl. V Amsterdam? No. Tak ty jsi taky nahulenej. Ano, na městí, bratří synku. Je, no vidíš, výborně. No tak vidíš, tady kluk trefí skoro po celý Praze a ten trefí do Říma. Ty netrefíš domů. No, ne, nebo to nemám šanci. Aha. Nemám šanci. Netrefíš? No, netrefím vůbec, no. Nic, prostě to nejde, no. Co mi posrala ta navigace, jak o tom mluvil, no. Bludnej Holanďan! Ty budeš mít nějaký problém. To jsem já. Ty máš nějaký problém? Ne. Ne? Ne? Já jsem Saša. Saša! Sašo! Vidím, Sašo, že jsi kluk, se nespletu. Seš nějaká choroba? Nejsem. Tak ty máš chorobu, vole. Nemám. To musíš mít, takhle nemám. Se taková normální Saša. Seš prostě nějaký debil. Nejsem. Idiot! Ne, pomáhám vám to. Pomáháš jo, mi? Dělám to pomalejší celý. Pomalejší? Jo. Takže jsi nějaký pomalej idiot. Ne. Ležím na náměstí, bratří synku. A psí hovno? To se nejí. Zase jsme u toho jídla! Sašo, budeš tlustej, nežer furt! Kurva, Sašo, kdo jsi? Sašo! Nevím, vole, Sašo! Před hlavou mi jede film, jak jdu po bratří synku a co no. Tam může ležet, vole? Nic! Já. Závory! Závory neležej, no. Aha, tohle závory. Víš, Sašo. A jak se říká smažák, to nevíš. Smažák! Ne, to by ses dal vidět. Smažák! No, vidíš. Sašo! Smažák, smažák. Ha! Smažka! Ty jsi normální feťák! Sašo, dělej se sebou něco! Já tě nenávidím, Sašo! Vždycky, když mě uvidíš, a někdy si nedáš pozor, tak ti vypadne plomba. Máš auto? Mám. No? A vypadla ti plomba? Když si nedával pozor. Já vím, co seš, ty vole. Teď to ale vím. Sašo, ty jsi obrubník. Já jsem retardovaný. Mrtvej policajt. No a teď to říká jinak. Retarder! Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.